Nazdar lidi, tady Mavik, vítám vás u nového videa a toto video bude Supermarket Tycoon a je tu se mnou Matěj Matějů. Epický uvítání. Tak si tě koupíme. Další. A jede, je 18 korun. Kamo, jezdí to ty pásy. Jo. To je dobře. To je dobře. Dobře. Oh, no konečně, drifty tady jdu. Jsem u tebe. Aha, jo, jsi u mě? Jsem u tebe. Sám? Já tě nevidím. Tady, na lodi. Aha, na lodi, okej. Tak. Kam jedeš? Tady, čau. Čus. To jede. Doha je dál od tebe. Tak jo, tak já si tady vezmu od tebe to lambo, no. Pojedu domů lambem, no. Lambem domů. Tak se koukej. To si děláš prdel. Máš ten lambo, čau. Lambo. Hej. Kam? Tak já tam budu muset asi doběhnout. Ne, no. Já vím, jak se tam dostanu rychlejc. Upgradenem. Yes. Nevidíš, co se mi stalo? Že máš vypadat. Kde jsem sebral ty 2000? Oh! Šíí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  Nemáš. Zabi. Dej reset charakter. OK. OK. Počkej, si to spavne. Hmm. Máš oblek? Nemáš. Sakra, já jsem ho dostala, koukej. Aj zle. Si děláš. Máš, ty ještě budeš večeřit nebo už ne? Já nevím, ještě si dám ten kus zbytek. Dejte mi moje lambo. Lambo. Jedu k tobě lambo. S lambem. Mám 1000 korun. Kámo, tady jsou takový ty, jak si houpou. Tady. Kámo. To jsi? Ty máš tady taky, tady to žlutý je tvoje. Jo, já mám tady taky? Jo, tady jsi. Juuu! Totálně se to šmíká. Ty kokso, tak si lidi zjezdíme, tyjo, po první životě jedu v lambu. Hele, hele, tady je nějaký parkour. Jak se zavřeli ty dveře? To je parkour. Aha. Tak jsem levý. Nebo pravej. Pravá. Aha, já se, ne, prdě, já sedím na tom. Parkour. Tak tady, já sedím na tom, na... Aj, nechceš. Yes. A jedem! To je těžký parkour, kámo. Kámo, wow! Wow, mám jich v lambu! Do vody! Kámoš! To jsi? Já se topím! Já se topím s labem. Tak lambo se většinou topí, když jste měli do vody. Wow. Já se topím, doufám, že se mi despawne, kámo, protože... Znáš to dobrou barvu. Aha. 2000 pro mavíčka. Ano. Jsem tady. Nic jsem nedostal. Jaj. Ušt. Ne. Počkej, kde je to moje lambo, kámo? Podívám se. Jde vnitru země už teďka. Oh, jo. 6000. Fakt? Ty jsi dostal. Kámo, ty jsi tak extrémní laker. Jej, už se ke mně nikdo nedostane. Ke mně taky ne, ke mně už dávno ne. A víš co nemáš? Nemáš shopping bag. Můžeš nakupovat, víš jak je to trapný, že můžeš nakupovat? No, to je hodně trapný teda už. No právě, že vůbec.
Jasně, že nemám shopping bag, jo. Že nemám shopping bag, ha? Ha? Jsi si ho koupil kvůli tomu, že to řekl. Ne, ne. Tak? Já jsi ho koupil vole mnohem dřív než ty. Za to jsem vydělával, kámo. Máš tenhle s tím vylepšovat? Vydělával. A teraz ten červený a růžový? Kámo, tak nech toho, já jsem driftoval. Já taky. My jsme driftovali. Co jsem dostal? Světla. Ty vogo. Kámo, já dostal světla. Shopping bag. Lidi, jdem na nákupy! Máš to u sebe nakupovat? Nemám. Tak to bude trochu malý problém, ne? Ale já jdu nakupovat k tobě. What the fuck? Já ti, ty vole. Já ti jdu vykoupit celý shop, jako ti, jako... Já ti své okno. Jako Moon vykoupil Vidl. Vidl? Jo, jo. Že jo, jak udělal prank na Vitu s Dazerem. Tak kámo, nebyl to prank. Dělal blbost, kámo, tím pomohl. Přesně. Jak prank, kámo, kdyby mu to došlo, co udělal, kámo, on vytratil zbytečný peníze. Kromě za ty knížky, jako pro mě, ale ty knížky byly fakt dobrý. Jo, kámo. Koukáš na Miner 2? Od Gamera třeba? Já mám všechny od Nakašiho videa. Já taky právě, volajkovaný, no. Kámo, Nakaši to má podle mě zatím jako nejlepší, prostě... Jako, dělá tu velkou kopuli, fakt nevím, co to je. Jo, myslíš tuhletu? No. Jo. Taky nevíš, co to je, nebo? Vůbec, nemám páru. Já si tedy myslím, že to je něco ze Star Wars, ale potom řekl, že ze Star Wars není, tak mě úplně... Dneska bude streamovat vlastně od 7 na YouTube. Myslím, no. Budeš na streamu? Já asi možná jo, na skok. A ne, možná na půl hodinky. Víš co, jako kdo by nebyl, že jo? Jo, kdo by nebyl. Já to nikdo neznám maximálně toho, no. To nezná, jakože jo. Ale Mexikitron to má taky docela dobrý. Jo, taky. Ale nelíbí se mi, že se zavedl v tom... V čem? Maria. Jak tam jsou tam ty příšery a... Že se zavedla, myslím, že se bydlí pod mořem, ne? Ne pod mořem. Bydlí na pevnině. Ale nad mořem má ještě takovej plácek, tam bude mít prej nějaký město. Nějaký elfí město prej? Peppa Pig, volá mi tady... Chce friend, nedám ti friend Peppa Pig. Jde tady, jo. A víš, tady jsou mě nejhý. Kurňa, už nemůžu nic do prd, nic koupit, já myslím. Ale moje, už mám velký obchod. Tak to jdi do prd. I když můžu. Dobrý den. U mě nejseš. Ano, jubí. Ale tady mám růžový ofrobiak. Ty kouso, si zajezdit v nějakým autě, jdem pořádně zadriftovat. Tak jdu k tobě, jo? Já zase sedím na místě, kurník drát, na místě toho blíž. A jede, jo, narazil jsem do midlu, jsem narazil, tak dozadu. Tak, trošku se smyknem. Čus. Já můžu mi kvát, teď jsem nikomu srazil shop. Zatím tam nikdo není. A já mu tady pobora všechny auta. Kamo, koukej. Kamo, jak jsem zaseká? Vezmu si domů auto, koukej na auto. Tak ne, čau. Čus. Mocnický automa. Zaparkujem. Do prostředí obchodu. To jak jsem zaparkoval, kámo? Lidi. Kámo, to jak jsem za... Kámo, tak to... Máš to odřený určitě vozeď. No přesně. No, kámo. Tady je parkoviště pro moje auto.
Neprodávám. Jenom parku. Tak máme tam 5000. Budeme to takhle mít to. Jak v Minecraftu. První pohled. Tak já se počkám ještě. Boom. Boom. Pojď, pojď, nižo jsem. Kámo, takhle už asi začnu natáčet Roblox videa, hej. Takhle už asi, takhle z prvního pohledu. Jo. Jo, jo. Víš, to nemáš. Megadropper za 10 000. Já ti to řeknu takhle. Už jo. Ty si kupila ten Megadropper za... Ne, dělám si prdel. Jsi říkal. Já jsem si koupil. Boom. Já mu říkám, je to stěžší. Koukejte. To je moje auto za YouTube. To je moje auto za YouTube money. Co? To je moje auto za YouTube money. Jo? Ne, nemám ještě YouTube money. Mám, že to přijde. Nikdo neví. No, nikdo neví, přesně. Já bych rád si nasedl do toho. Jo, jedem. To vytočím. To vytočím. To vytočím. Tak schválně, jestli to vytočíš. Vytočil jsem to. Tak lidi, nakradem si tady ještě pár autíček. Jak nakradeš? Co kradeš, chuligán? Chuligán. Kámo, tohleto. Kámo, to je bomba. To je láva. Kámo, já jsem takový, tak malej. Já jsem tak malej. Kámo, tak to jdi do vpr. To je láva. Co to tady? Já se musím... Tak jsem do tady, mě to zajímá. Tak jo. Let's go! Počkej na mě. Jíhu! Dš, dš, dš. Hochu, tak jen mi ujede loď. Tak. Jíhu! Hej, kam jedeš? Tak jo, lidi, necháme ho tady. Ok, mě do lodě, já neřídím. A jdem dál do obchodu. Co jdi dál do obchodu? Počkej, já sedím u tebe. Počkej, sedím u tebe v autě, nebo... Aha, no já sedím zase na tom. Na, tom. Na, kurník. Tak jo, let's go. Kam jdeš? Rozpálíme si Lambo a zaparkujeme v obchodě ve vidlu. Ty kokos. Tam zrovna naparkoval. No nikomu, kámo, skoro do toho. No, můžeš pokračovat cestě, tak chvilku za tebou možná někdy přijíš. Já jsem dostal 10 000, když jsem dělal ten ostrov. Kámo. Ale mám tady další 12. Tak schválně, já si dám první pohled lidi, zase, takže mě to docela baví s tím leto. 6 000 pro Mavika. 7 500 máme. Dobrý den. Dobrý den. Autopacker okay, koupíme. Mám tady světla a střechu, takže mě... To bylo něco, kamo. Hochu, jak teďka mám vyjet? Hochu, tak teďka... Týká mistrové vyjíždění. Vyjde se to vejde! Ještě máme 3 000. Jedu na atrakci, anebo tam byla ještě ta druhá, ne? To je druhý ostrov, mě zajímá se na tom druhém ostrovu. Tam jedu. Takový to Maviku, máš už střechu. Ale tady je moje loď. Jo, první patro, vole, už. Aha, ještě tam střecha rovnou. Dobrý pokus. Hej. Tak to, kámo, tak to bylo, to byl teda zákrok toto. Tak a jedem. Ty kráso, hej lidi. Moje lampo v ruce. Parkujem, jo. Já jedu na ten druhý ostrov, mě tam zajímá, co tam je. A sedni do toho už. První pohled, ok, a jedem. No. 4 000, 4 000, easy. Tak boom. Kámo, branku, kámo, co to je?
Tak si nastup už do toho, ne? Já tady 1000 prčic. Tiscovku. Dělej. Nastup se. Si děláš se na dom vážně? Teďka to bude. Tak. Vyparkujem. A zdrháme. A zdrháme, vyparkoval jsem Lamborghini. Vrata. Tak lidi, a jedem. A jedem, hej, jestli se... Kámo. Já jsem totálně prčicích teďka. Kámo, já mám... Další koberec. Auto v obchodu, normálně. Já mám auto v obchodu, kámo. Já mám koberce. A nevyjedu s ním ven, to je docela... Já mám koberce. Bum, tak si vezmu. Ne, já koupil v okno. V okno. Proč jsem koupil v okno? Do pr... Ježíš, tam jsou jenom vepředu ty okna, že tam vzadu nejsou okna. Bím. Ty kráso lidi, no, my jedem. Kamo, Matěj avkuje. A já, ty kokos. No, tak dobře, no. Tak budeme mít auto v obchodě, no. Tak další peňážky. 4000. Dobře. Tak. Počkej, what the fuck. Jsem nedostal. Tanu. Tak jo lidi, jelikož toho máme ještě hodně. Máte z toho má možná víc jak já, viď? No. Ale můj shop vypadá, já vám to ukážu zepředu. Já vám to ukážu zepředu, ale to bych musel projít to. Bych musel projít na druhou stranu, ale ukážu vám teda, jak můj shop zatím vypadá. Můj shop vypadá zatím takhle. Sice zevnitř to moc dobře nevypadá, ale Matěj už vypadá o trošku líp. Ale taky to není nic mistrovskýho. Dobře, tak... Pokud se vám video líbilo, dejte like, dejte odběr, followujte moje sociální sítě a Matěju v Discord a čau!